Dobrý den, korálkáři a korálkářky. Vítejte u videa, které bude taková dotočná těch třech videí, které jsme natočili ohledně korálkáři na pranýři. Jaká diskuze po těch videích, které jsme natočili, vyplynula a co to znamená pro ty lidi? Tak, můžu říct, přišlo na více než 100 dalších typů na různé prověření nejrůznějších, ať už facebookových prodejců, nebo prodejců na Flairu, prodejců přes e-shopy. Takže opravdu řekněme z celého spektra internetu, kde se dá prostě minerální nakupovat a prodávat. No a můžu říct, jako u drtivé většiny z nich jde v podstatě o ty též opakované chyby, takže to tady teďka jakoby v průběhu toho videa ukážeme spíš jakoby trošku v nějakém kratším sestřihu, aby bylo prostě vidět, že bohužel spousta chyb se opakuje, dělají se vlastně ať už z omylu nebo teda záměrně. Ale jako, když to řeknu obecně, co se týče léčivých tvrzení a nějakých jakoby sáhodlouhých statí, které se tam kopírují vlastně k těm jednotlivým náramkům, tak to si spíš myslím, že je opravdu jakoby hloupost, kterou lidé mají pocit, že získají více zákazníků. Bohužel většinou opak je pravdou, pokud ty náramky si vybírá někdo, kdo už tomu trošičku rozumí, tak spíš jakoby tímhle s tím samozřejmě si ty zákazníky odradíme, když je vidět, že tomu sami nerozumíme, případně potom, když nám někdo napíše, tak odpovídáme dosti neodborně. Lepší určitě si myslím je tak držet se prostě toho, co vím, čemu rozumím a nepoužívat prostě ať už vědecké nebo populární tvrzení okolo kamenů, které prostě já nejsem schopný potom jakoby nějakým způsobem sám svými slovy třeba reprodukovat, vysvětlit, jo, odřejmit nějak někomu na ten dotaz. Je to škoda, jo, sami si tak ubíráme prostě své know-how a podrážíme si nohy. No, druhá věc samozřejmě, kterou tady budeme ukazovat, jsou právě ty nejčastější podvody, které se kopírují, řekněme, u prodejce jednoho, druhého, třetího, čtvrtého. To znamená, s velkou pravděpodobností buď jde o ty též nákupy, ať už z Číny, jo, toho samého materiálu, kdy prostě si to potom jenom překládáme, jo, tady do češtiny prostě s těma chybama. Nebo spíš to pravděpodobnější, že jde o nákup korálků tady v rámci České republiky. Jo, na prodejce se zaměříme velmi záhy, protože už si myslíme, že dozrál čas na to ukázat, jaký je na tom ten český trh. A samozřejmě potom právě tím, že se ty chyby u těch prodejců, výrobců náramků stále opakují, tak je vidět, bohužel, že to dělají právě spíš lidi u nás. No. Kteří to mají chybně označené při tom prodeji těch korálků. Takže teď si vlastně ukážeme takové ty nejčastější, nejběžnější, řekněme, prostě bohužel chyby, které se u těch minerálů ukazují. No. Já bych chtěl říct, že tohleto video není další korálkař na pranýři, ale chtěli jsme vám pomoct. A toto video je naučené pro vás, abyste pochopili ty nejčastější chyby, které se dělají na internetu. A taky moc vám děkujeme za ty komentáře pod korálkaři na pranýři, protože jste nám potvrdili to, co jsme si mysleli. 99% podle mě jako lidí, kteří tohle dělají, to dělají z neznalosti a z podvodu prodejců těch minerálních korálků. Vnímáš to taky tak? No tak ono pak samozřejmě může žít reál, že ti prodejci zase jak nakupují v Číně, tak zase můžou tvrdit, že oni jsou podvádění. No, no a teď samozřejmě, že kam až dojdeme. Já myslím, že zase v rámci České republiky nikdo asi na sobě nebude chtít nechat nic suchou. Jo. Takže ono je to samozřejmě takové i trošičku lehce pokrytecké. Jo. Pokud něco prodávám, vyrábím, měl bych vědět, co to je. Samozřejmě to, že to nakupuju u prodejce, který to má hold špatně označené, je jedna věc. Ale druhá věc je, že já to pak přeprodávám a já jsem zodpovědný za to, že to je chybně označené, špatně popsané, že tam uvádím věci, které jsou protizákonné. Za to už jsem zodpovědný já jako prodejce, takže pokud bych to dělal, musím za to přijmout tu odpovědnost a ne potom ohlížet se nebo říkat prostě a proč nejdete po prodejcích nebo proč nejdete prostě po těch, jo? Tak prostě chybu jsem udělal já, měl bych ji umět přijmout. Jako, já myslím, že nějaká zase pokora by tady v tomto ohledu měla být. A jako tím, že my to tady bereme jakoby, řekněme, takovou tou školící, radící cestou, tak zase jakoby potom osočovat se na nás není asi úplně ideální. Řekněme, projdeme tady nějakých 20-30 profilů teďka z toho kvanta, co nám prostě přišlo. Ukážeme si, co tam jsou za problémy, co by prostě bylo ideální odstranit, vylepšit nebo upřesnit.
No a doufám, že to pomůže všem a ideálně samozřejmě budeme rádi za to, když aspoň tohle video budete šířit, aby se dostalo i třeba k těm autorům, prodejcům, kteří tam snad doufajíme ty svoje výrobky poznají. Nebudeme už teďka tady jakoby ukazovat ty konkrétní profily, tím, že většinou jde prostě o nějakou jednu, dvě, tři chybičky a ne, že by tam prostě měli to dělané tak jako opravdu řekněme, jak u těch tří předchozích, že by tam fakt byly jakoby desítky náramků nebo desítky chyb, jo? Že třeba opravdu každý druhý produkt měl prostě nějaký nedostatek. Tady už to teďka bereme, že jde spíš o jakoby, řekněme, jedno hubky, které nám někdo jakoby našel, poslal, ale že drtivá většina těch náramků tam je teda, řekněme, v pořádku, anebo už to nejsou tak jakoby až zásadní chyby, problémy, které by byly pomalu už jakoby na pokutu od třech institucí, tak jak jsme to vlastně psali paní vlastně v předminulém díle. Tak pojďme na konkrétní profily.